Tak prosím, pane Tejsa Petra, dobrý den, prosím. Hodnotím to jednoduše a krátce. Já jsem domácí vítězství. Myslím si, že na tuto sezonu poskladali ten tým velmi dobře. A každý mu soupeři dělají problémy, domácí pavouce jsou výborný a venku vidíte ty výsledky se taky dostavili. A já osobně věřím, že je to tým, který může hrát o medaily. V dnešním zápase se ukázalo to, že jsme postradali našeho rozehrávače Jamala Jonesa a z toho se ten zápas odvíjel už od začátku. Prostě jednoduše kluci, kteří zastávali jeho pozici, playmakera, takže na to jsou zvyklí a z toho plynulo velké množství ztrát a problémací do těch košic. Myslím si, že jinak jako ten zápas, co se týče nějakých procent střeleckých, byl celkem vyrovnaný, ale díky těm ztrátám domácí měli, nevím, o 15 střel, ale to přesně o 15, o 14 střel víc než my a to prakticky rozhodlo. A byly to ty střely po těch ztrátách, takže to byly skvělé z té koše. Ale nemůžu hráčům slíbit to, že by nebojovali, že by nechtěli hrát, ale prostě bez toho klasického zahráče to bylo těžké. Děkuji, tady domácí pan Beneček. Tak děkuji za gratulaci. Děkuji. Mimojím chatlí, než jsme nechali dneska, ale to bylo velmi důležité zkání pro nás. Na hráčů je byl tlak, že dneska musíme hrát, protože jsme chtěli zůstat na šestém místu a to jsme měli svoji ruka. A nejtěžší se hrají, nebo nejhorší hrát utkání, který jsou podle tabulky, nebo já nevím čeho, jak už vychrání v hlavách jiných. Tak odehrali jsme dostatečně dobře. Samozřejmě, že jsme využili toho, že nehrál Jones jako základní nebo jediný rozehrávač, který mají svítavý a vyvinul svůj obrovský tlak na hráči, který jsou museli hrát na postu rozehrávky. Z toho vyplynuli těch 25 ztrát, nebo Balašetovský sám měl 7 získaných balónů, ale bohužel my jsme z toho nedokázali dát ty lehké koše, protože jsme nedávali šupáky, tak ten zápas byl takový, jaký byl, to nebylo nic. Moc pěkný a hezký, říkám, Bolinovi to zahradli, ale já gratuluju, kolik jsme odehrál ten zápas. Dostatečně dobře a poraz byl mi nepříjemný, co to vidím. Děkuji. Hráčovský Tomáš Teplý, jak si vydrží zápas? Já bych určitě potvrdil slova tady mou trenéru, že bez hlavního rozehrávače se hraje těžko, když jakoby mi třína na to nejsme zvyklí pořád rozehrávat. Z toho proměnili jednoduchý ztráty, kolik z toho dal jednoduchý koše, sice jak říkal trenér Bráček, nedali tolik, kolik jich mohli dát a vlastně drželi nás pořád ve hře. Takže i ten výsledek o 13 bodů s 25 ztrátami si myslím, že není až tak hrozný. Ale my pořád bojujeme o to playoff a jeli jsme s tím sem, že jsme chtěli překvapit. Ale bylo v takovémhle složení a rozpoložení těch ztrát, to prostě dneska nešlo. Děkuji. Hráč domácí Karel Ešpun. Takže my jsme dneska chtěli jasně vyhrát, aby jsme si udrželi pozici do playoff. Z začátku se nám moc nedařilo udržet svitovský útočný doskok. A právě proto byl ten zápas takový vyrovnaný a pak se nám to zlepšilo druhý poločas měl jeden útočný doskok. A odskočili jsme tím, pak jsme drželi těch 10 bodů. Děkuji. Hráč utkání? Vyčerovský odehrál skvěle, je podobný, měl 7 disků, hrál první poločas opravdu výborný, druhý poločas, ale Karel Laužbrank jako dál tam šťávu, dal tam energii, dal tam to, co jsme potřebovali a hodně nám pomohl dneska. Děkuji. Pro vynáři 560 diváků.